Strana 35, cvičení 2b, přečteme si zadání. Narýsujte rovnoramený trojuhelník OPQ s rameny OP, PQ. Délka strany OP rovná se 5 cm, délka strany QO rovná se 6 cm. Hmm, tak tady se bez náčrtku opravdu neobejdeme, takže náčrtek od ruky. Začínáme. Má to být rovnoramenný. Ramena člověk má dvě, to znamená, že dvě strany. Tak, budou stejně dlouhé, rovnoramenný a potom tam bude ještě nějaká základna. Trojúhelník OPQ. Jenže já tady nemůžu napsat hnedka ty vrcholy, protože tady je ještě Něco s rameny OP, PQ. Takže tady jedna z nich bude OP, druhá PQ. A tady vidím, že vrchol P se nachází jako vrchol u obou stran. Takže to bude tenhle ten nahoře, protože ten patří jak ramení OP, tak ramení PQ. Tak a teďka jdeme na ty délky. Délka strany OP rovná se 5 cm, tak to patří sem. Ale pozor, teď jsme řekli, že vlastně tohle je jedno rameno. A když je to rovno ramený, tak i druhé rameno rovno musí být rovno. 5 cm. A máme tady ještě základnu QO o 6 cm. Tak, a já mám všechny informace, čili všechny tři strany znám. Mohu narýsovat tento rovnoramený trojuhelník. Jak? Nějaký postup. Takže začnu tou základnou. OQ, délka strany OQ rovná se 6 cm. A teď budu hledat, ten vrchol P za pomocí dvou kružnic. Tak. Jedna kružnice, nebo aspoň oblouk její, K, bude mít střed ve vrcholu O a poloměr 5 cm. No a druhá kružnice L bude mít střed ve vrcholu Q a je to rovnoramený, čili i ona bude mít poloměr 5 cm. Když se protnou, průsečíkem bude bod P. No a nyní budeme moc dorýsovat stranu OP i stranu PQ, ta ramena. No, a tím vlastně vznikne trojuhelník OPQ. Výborně. Tak, konstrukce. Jdeme na to. Posuneme si takhle papír, abychom měli víc místa. Vezmeme si pravítko a jdeme rýsovat. Tak. Čím jsem říkal, že začnu 6-cm základnou, tak strany je 6 cm. Tak, krajní bod a 6 cm. Tak, posuneme ještě papír. O je jeden vrchol a druhý druhý krajní bod. Tak, já už mluvím, jako kdyby to bylo o trojuhelníku. Čím budu pokračovat dál? Jo, kružítko potřebujeme. A budeme nám stačit, když budeme mít v kružítku poloměr 5 cm, protože ho použijeme dvakrát. Nejdřív na oblou kružnice K, která má střed v bodě O a potom ještě na oblouk kružnice L, která má střed v bodě Q. A tam nám stačí jenom takový oblouk, který protne tu druhou kružnici. Takže toto je oblouk kružnice K, L. No a to už jsme tady a ten průsečík je bod P. No a nyní nezbývá nic jiného, než dorýsovat ty dvě strany. Tak, nejdříve strana OP. Tak pěkně propojíme, ještě aby to procházelo. Tak, tohle to si musím vzít. Takhle. Dobrý. No, a teďka ještě stranu pk. Výborně. Tak, zápis. Co jsme to narýsovali? Narýsovali jsme rovno, rá men a dvě n, ní, trojuhelník, čárka, o, p, q, se stranami délka, strany o, q, 6 cm, a teďka ramena, o, p, rovná se p, q, a to se rovnalo 5 cm. Tak, ukázka rýsování rovnorameného trojuhelníku i s dopočítáním strany. No a teď se do toho vy, já si myslím, že budete stejně úspěšní.